Dvě třetiny populace trpí nadváhou a obezitou, z nich se generuje hlavní klientela. Hobnutí je skvělý biznis. Jaký je největší nepřítel zdravého životního stylu a co je největší mýtus ve stravování? I o tom si face-to-face to face budeme povídat svým hostem, výživovým poradcem Petrem Havlíčkem. Petře krásný den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Vy už jste tady po druhý, ano, možná po třetí, po druhý, ne, po druhý, po po druhý, druhý. Po druhý. ano, vidíte, jak ten čas letí, e, já jenom připomenu, že vás lidi začali vnímat hlavně díky tomu onu pověstnému pořadu Jste to, co jíte, kde jste byli s Kateřinou Cedhamlovou, která už ano. tady taky byla několikrát, jenom když se zeptám zpětně, zpětně se ohlédneme, Vrátili byste se do podobného pořadu, kdyby dnes ta, dneska ta nabídka přišla? Uh, víte, že jsem o tom přemýšlel nedávno, se, jsme se dokonce potkali, je to pár dní, Aha. vlastně s kamarádkama, s dramaturginí Martinou Hofmanovou a uh, scénáriskou režisérkou uh, Simonou Hanákovou. Tak jsme hodně vzpomínali a říkali jsme, že máme takovou jako, i jako po potřebu něco podobného začít dělat znova. Takže můžeme na něco těšit? Asi ne, ne. Asi ne. Bylo to v rovině teoretické a samozřejmě, tohle nezáleží na nás. To je pochopitelně věc televizí nebo někoho zadavatele, kdo si podobný formát přeje, objedná to, to není. Jakože bychom přišli a řekli, hele, tady jsme. Ale a kde je nabitka je poptávka? Dneska běžně lidi nabízí pořady. A zase na druhou stranu víte, že v tom prostoru televizním podobný pořad, i když by mohl být dneska už jiný chybí. Ale asi e, tam bylo zásadní to slovíčko jiný. E, hmm. Samozřejmě, i ten přístup by byl trošku jiný, než jaký byl předtím. Možná v některých věcech ne až tak, e, až tak moc, ale, ale možná, by to bylo, možná by to bylo fajn, protože si myslím, že mnoha lidem to určitým způsobem pomohlo. Hmm. Máte třeba kontakt s někým z těch lidí, aspoň s někým, kdo, komu to pomohla, kdo to aspoň trochu udržel? V současné době už ne. už ne. V současné době už ne. A tam je zase zásadní to, kdo to udržel. A já si myslím, že když se podíváme do statistik, vy jste tady jednu zmínil: dvě třetiny lidí s nadváhou obezitou, tak já řeknu další, že 80 až 95 lidí se do tří let vrací na svoji původní váhu, nebo na minimálně 80% své původní váhy. Někteří dosáhnou, někteří dosáhnou svého cíle zpět a někteří dostávají i bonus v podobě pár kilogramů navíc. Což je jeden z takových těch dalších fenoménů, který se samozřejmě řeší, proč se tohle to všechno děje. Zdali je na vině jenom ten dotyčný, anebo jestli tam hrají roli ještě další faktory. Je to takzvaný yo-yo efekt? Přesně tak. Lidé, kteří drželi XY diet vys třeba Helena Růžičková a další, kteří tím byli pověstní, tak tvrdili, že všechny diety stojí za dvě věci a že vlastně nefungují, ale asi některé As diety fungují. Souhlasím. Fakt? Ano tak jste děta. nás vyděsil, vyděsil jste i divačky a diváky, protože kteří doteď drželi nějakou dietu, tak... Já si myslím, že dieta, a říkáme to dlouhodobě, mm -hmm. že dieta se drží hlavně ze zdravotních mm -hmm. důvodů, byť dneska se obezita klasifikuje jako nemoc a jsou mm -hmm. samozřejmě u ní jako i další komorbidity. Ale všichni zároveň víme, že dieta je doprovázená následně jojo -jo efektem, zvlášť pokud je striktní, zvlášť pokud je založená na výrazném omezování energie, výrazném vyřazování některých základních potravin, takže z hlediska dlouhodobého je to prostě neužit, neudržitelné. Z mnoha důvodů. No takže jednoduchý recept Petra Havlíčka. Když jsem tlustej a chci schodit 20-30 kilo a chci si to po zbytek života udržet, tak co musím dělat a co ne? Já si tomu chechtám a říkám nekupovat si kuchyňskou váhu a nedržet diety. <laughs> a my, totiž ten náš zásadní problém je v tom, že my chceme všechno instantně a rychle. Mm -hmm. Protože jsme na to tak zvyklí, že díky technologiím a, a různým pilulkám, úvěrům a podobným věcem, prostě jsme se takhle jako výkonová společnost naučili, že to jde rychle. Když se podíváme na ten hubnoucí biznis, tak ještě nedávno 20 kg za 14 dnů, pomalu zázraky na počkání, nemožné, nemožné do tří dnů. A e, vlastně. Tak nějak si to všichni zafixoval, že zubnout 30 kg za rok je naprosto normální. Není. Není to příliš moc a příliš mm -hmm. rychle. To znamená, to první, co já potřebuji, a to je ten, to je ten základní kámen úrazů, je trpělivost a vytrvalost. To znamená, já jsem taky ty kila nepřibral během chvilky, i když znám případy, kdy se to stalo. Třeba z různých zdravotních problémů nebo při mm -hmm. určitých typech léčby. Ale potřebuju se smířit s tím, že potřebuji tu hmotnost sundávat pomalu, postupně, tak, aby ten organismus si na tu změnu zvykal. Protože čím rychleji se snažím tu váhu servat tak dolů, potom tím rychleji se to vrací zpátky, protože ten organismus se pochopitelně brání, protože hladovění, my si pořád neuvědomujeme, že náš organismus je. Vlastně naprogramován na zvládání fyzického stresu. Že je trénink. Fyzický stres, co je výsledkem tréninku? Adaptace, přizpůsobení se, posílení toho organismu, co je výsledkem otužování, že jo? silnější člověk, výkonnější imunitní systém a tak dále. Takže to stejné je hladovění. To znamená, ve chvíli, kdy já to opravdu postavím na příliš nízkém příjmu a snažím se co nejrychleji servat tu váhu dolů, no tak logicky pro organismus je to fyzický stres. Ale v ten moment se zapínají všechny ty obrané mechanismy typu dysregulace pocitu sytosti, pocitu hladu, kdy najednou přestávám být uspokojený po jídle, kdy začínám mít psychické problémy, začínám mít podráždění, začíná mít nervózní, už, už třeba jenom z toho důvodu, že jsem vyřadil potraviny, které mi dělaly dobře a nezamyslel jsem, nebo nedošlo mi vůbec, že to je taková moje droga, kterou já se uklidňuji. Že dneska už máme zhruba kolem tisíce genů, o kterých víme, že mají vliv na naší váhu a které pochopitelně tím, že vystavím to tělo kritickým podmínkám, tak je pravděpodobně v úvozovkách zapnu. Že vlastně dojde i k útlumu fyziologických funkcí, což jsou věci, které už byly popsány za druhé světové války ve varšavském getu a nebo e, při pokusu s polohladověním, jinesltském pokusu s polohladověním, který dělal profesor Encel Keys, slavný to fyziolog, který potom vlastně se proslavil studií sedmi zemí, kde vlastně hmm. řekl, že ta středomořská strava je vlastně ten nejzdravější, nejzdravější způsob stravování. a v roce 2015 tato studie byla revidována a tam se to prokázalo taktéž, co všechno se mění, jak se člověk mění psychicky, jak se mění i fyziologicky, jak ten jeho organismus začíná šetřit a přizpůsobovat se té situaci, kterou se mu nastavil. Takže já potřebuji opravdu hubnout postupně a za mě rozhodně není cestou vlastně metabolismus zpomalovat tím, že mu budu neustále ubírat energii. Mm -hmm. Já ho naopak dostat do nějakých jako optimálních obrátek a e, zajistit si i to, že budu používat masné kyseliny, tedy tuky, optimálně tak, jak mám říct, jenom ta svalová hmota, to je obrovský orgán, pro který je ten tuk velmi výhodným palivem, což se mi ale nepovede tím, že budu sedět v kanceláři na zadku, budu si omezovat svůj příjem, topit si komfortně na 23 stupňů, zkracovat si spánek, protože to všechno způsobí jedině to, že ten systém nebo ten můj organismus bude metabolicky dolů. Čili optimální snížení hmotnosti, váhy, ubytek za ten rok pro zdravého muže nebo zdravou ženu je tak průměrně kolik? 10-15 kg? Já bych šel ještě o kousíček níž. Jako 10 -10. u těch obezných u těch bych řekl, že to, co je udržitelné, těch 10-12-15 mm -hmm. kg, u těch, co hubnou méně, je to kolem těch 5-6 kg za rok. Bohužel i některé učebnice jsou takto striktní, že to udržitelné je skutečně kolem těch 6 kg. Za rok. My máme řadu odborníků, poradců, koučů, a každý z vás, teď nemyslím přímo vás, ale každý hmm. z vás říká něco jiného. Ano. A teď mi řekněte, jak si ten běžný like, který má těch pár nebo více kilo navíc, a teď kouká na tu televizi nebo na ten stream a říká si, no tak jeho kolega mě před měsícem říkal něco jiného, mi říká něco, jiného. co si má vlastně ten člověk vybrat? Vždycky je to nějaký průsečík, nějaký, nějaký kompromis. A já budu to trošku zase zlouhavější v tomhle. To, co říkáte, je samozřejmě pravda. Já to poslouchám velmi často. A, a zároveň poslouchám i to, že už jsou z toho všichni zmatení. A nejen to, že nevědí, kolik mají jíst, oni už jsou zmatení i z toho, že vlastně vůbec neví, že říkají: Je, ale mám to maso, má být takhle a takhle, nebo takhle, nebo mám ho vůbec jíst, nebo nemám ho jíst. Že opravdu, opravdu jsme v tom udělali. Uh, Říkám za mě, udělali jsme v tom jako oborovský maglajs a vlastně většinu lidí jsme ty, co se paradoxně ti, co něco usilují, tak ty jsme znejistili. Ti, co to neřeší, těm jsou všechny tyhle naše pohádky úplně uh, úplně jedno. Takže pro toho člověka uh, je to trošku komplikovanější, protože do toho ještě vstupují samozřejmě další vlivy, jako jsou třeba potravinářské lobby. Mm a uh, které zase říkají, že určitý typ stravování je v pořádku a pak se objeví něco, když se řekne, a tohle je v nepořádku a oni říkají, ne, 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 je to v pořádku, tyto studie říkají tam to naše, říkají něco jiného. Stačí jít do nedávné minulosti a podívat se, co se třeba dělo kolem kouření. A, Nebo jaké. kávy, XY Já článku, si pamatuju přesně tak před deseti lety, před patnácti lety káva byla jeden z nejnezdravějších nápojů, dneska je to super potravina, ale takhle bychom mohli řešit uh, všechno, já bych použil to něco, co uh, vím, že je takový zaklínadlo, a vlastně i se to za sebe říká, a co to vlastně je v té branži, ten zdravý selský rozum. Hmm. Uh, já mám totiž pocit, že my jsme se dostali do situace, uh, chodí to po dvoře, kdáká to, snáší to vejce, takže zdravý selský rozum říká, že to je slepice, ale věda říká, že to je ovce. Yeah. Jo, takže, takže mnohdy... No to je velmi, velmi složitě poznat, který ten odborník má pravdu nebo nemá pravdu, protože do toho ještě vřadíte influencery, aby mm. jako příběhy lidí, kteří, se kterými si ti jejich sledující personifikují a zkouší to dělat, jako oni a nevědomují si, že každý člověk je, je jiný. Takže teď bych řekl, že to je velmi složité. Navíc ještě přičtěte k tomu, že vlastně většina těch, kteří se snaží hubnout, mají pocit, že musí trpět. Mm -hmm. Protože samozřejmě byli neukáznění. A že pak, když trpí, tak jedině... Tak Takže když budou ono... trpět, tak jedině dosáhnou toho výsledku. Mm -hmm. Takže... takže potom nevnímají takové i ty signály toho těla, kterým říká, hele, jako hochu nebo děvče, tudy jako fakt ne, protože mě už z toho nezačí, mě už toho není dobře, protože myslím, že to tak jako má být, že jim z toho nebude jako úplně dobře, že to k tomu procesu patří. A na čem se ale většina odborníků dneska už zaplať pambu schoduje, je to o změně životního stylu. Takže pokud měním životní styl, tak přece jeho výsledkem má být to, že se cítím lépe. Hmm. Zdravý selský rozum mi říká, že to je ta slepice. Ne, ne, že mi má být blbě, že to je ta ovce, že to doprovází. Takže v momentě, kdy uh, já cítím, že mi není dobře, tak ta změna asi Na není mě, ne? ta správná, byť by všichni říkali, hele, je to tak v pořádku, ale mně není dobře. Takže možná to je dobře pro Áňu, pro Toničku, pro, pro Josefa, ale ne pro mě jako pro Petra. Možná potřebuji trošku něco jiného. Já přece od toho chci i to, že nejen, že mi ta váha půjde dolů, ale že se budu lépe cítit, že budu mít lepší náladu, možná třeba budu i lépe spát a tak dále a tak dále. Že budu mít lepší fyzickou kondici, takže pak poznám, jestli jdu anebo nejdu správnou cestou. To je asi tak jako, když v tom negativním stresu někdo hubne a někdo nabírá. Stejně tak, jako když vám odborníci řeknou, že jste hodně zeleniny, ovoce a vy si pak položíte otázku, aha, takže tu zeleninu a to ovoce z těch supermarketů, to umělý vypěstovat, protože vlastně zeleninu, kterou já si sám nevypěstuju, nemůžu vědět, odkaď pochází a jak fungovala. No, můžeme či, říct tí? úplně o všem. No. no, ne, ale čili... čili napadá tás... mě ten krásný citát z filmu Kurva dědictví a ne Kurva Hoši Guten takže to se <laughs> asi nám sem nehodí <laughs> úplně, ale... Uh, máte pravdu, ale to je přesně o tom, že nikdy nevidíte úplně do všeho. Ale zase něčemu aspoň trošku věřit můžete. Ale zase. Je to o používání zdravého selského mm. rozumu. To znamená, proč bych úplně. měl v zimě jíst jahody někde z Afriky, mm -hmm. když jahody jsou v létě a jsou naše a tady u nás. Asi taky budou něčím stříknutý lehce. Jasně. O zvlášť, že dlouho vydrží. Ozlášť dlouho vydrží, přesně tak, ale je to když budu dodržovat nějaké zásady, aspoň trochu, neříkám, že stoprocentně, to taky dost dobře nejde, zásady sezónnosti, lokálnosti, tak pořád mám jistotu, že přeci jenom budu jíst o něco kvalitnější jídlo, když se ještě podívám do, do jídlo, které se vyprodukovalo u nás, nezanechává ta, takovou uhlíkovou stopu a blablabla, bla, bla, všechny ty věci, které jsou kolem toho, možná na ně nepotřebuji ani tolik chemie. Hmm. A ještě když se podíváte i do toho, jak funguje to naše zemědělství, tak sice na něj všichni nadáváme, ale pořád ta zemědělská chemie se tady drží hodně, zkrátka na rozdíl hmm. i od těch jaksi, států, které se vynášejí do nebe, jak jsou eko, bio a nevím, co všechno, tak naši zemědělci pořád ještě se drží zpátky a pořád ta to použití těch pesticidů tady je nižší. Ale samozřejmě, že to, co jste říkal na začátku, nám taky nedělá dobře, nebo respektive nedělá úplně dobře našemu střevnímu mikrobiomu a pokud víme, že náš střevní mikrobiom ovlivňuje i naši tělesnou hmotnost, no tak je to potom samozřejmě problém. Takže, takže asi, když si v zimě budu kupovat, kupovat ovoce, které není sezónní a je dovezené od někud, kde třeba ani nejsou tak přísné předpisy, nebo kde se nedodržují ty předpisy natolik, tak tu jistotu v tom mám pochopitelně mnohem menší, než když si kupuju tady od českých farmářů. A dneska už se dá nakupovat i ta, taková ta rizí farmařina poměrně dostupně od těch malých lokálních výrobců. Tak pak možná dělám o trošku lépe, ale nikde samozřejmě ne, nemám zaručeno, že i ten sezónní malý farmář nebude čarovat, tak aby si zvýšil svůj výnos. A na druhou stranu nikdy nelze říct, že ten velký to je nepoctivec a dělá to blbě jenom proto, aby, aby si vydělal peníze. Potřebuji hmm. se aspoň o to trošičku zajímat a zjišťovat si i to, co kupuju, a nejenom zase slepě věřit. Hmm. A kopírovat to, co mi někdo řekne, protože jemu zabrali, já se pořád vracím k těm jahodám, jemu na to hubnutí zabrali ty jahody v zimě, že to bylo báječné. Ale ono spíš to je o tom, že ty lidi najednou zjistili, že ta možnost tady je, a že mít ty jahody v prosinci nebo v lednu je krásný a chutnají ještě. Ale to je to, co říká, že krásně. u nás toho to zase upřímně v zimě tolik neroste. Že jo? Já vím, že ano, ale potom vám ani ty jahody v létě už tolik chutnat Nech, nebudou, no, protože nej. chybí, a myslím, že to říká pan profesor Stránský, chybí nám ta pozitivní frustrace. Mm -hmm. To znamená takový to, že tím, že to máme všechno tady teď a hned, tak přestáváme být motivovaní, přestáváme se těšit. Nevážíme přestáváme se toho to Tak, no. tak mm -hmm. přesně tak, to znamená, když, ten, ty, když budete říct řízek každý týden dvakrát, tak zjistíte najednou, že má jinou chuť. No Takovou obyčejnou, běžnou. A že když byl jednou za 14 dnů, tak, nebo jednou za měsíc, tak bylo mnohem lepší. A budete říkat, no to v minulosti, i ten, ten řízek chutnal jinak. No teď, když byl sváteční. Mluvil jste o střevní mikroflovaře a já mám podle všeho kolem sebe, čím dál víc lidí je znám, čím dál víc případů, i relativně mladých zdravých lidí, kteří trpí nějakým uh, onemocněním střev, ať už je to krón, to divertikulitida, opravdu jsou hmm. za, za stupy lidí a ty různé kliniky jsou zavaleny teď tím vším. Čím to je, že se nám tady rozmahá nový typ v uvozovkách epidemie? Tak někdo by mohl říci, že to je tím, že máme dokonalejší diagnostiku těch hmm. problémů na druhou stranu. Každý, kdo toho onemocnění má, tak ví, že ty, ty, příznaky, ty symptomy toho onemocnění jsou velmi zjevné a velmi nepříjemné mnohdy. Takže jedna z těch tezí, právě protože se jedná v mnoha případech právě o autoimunitní onemocnění, třeba v případě té ulcerozní kolitidy nebo toho krona, nebo zánětlivé onemocnění v případě divertikulitidy, tak e, vlastně se jedna z těch, z těch jaksi nových, e, nových tezí je, že za to může právě střevní mikrobiom, kdy se ví, že ta naše západní populace e, už nemá tak zdravý mikrobiom, jako jsme ho mývali jako v minulosti, nebo jako ho mají lidé, kteří zůstali věrni té své přirozené přirozené původní stravě více než třeba my. Takže právě se říká nebo předpokládá, že mnoho z těchto onemocnění souvisí se střevním mikrobiomem a jeho sníženou diverzitou, tím pádem i špatnou komunikací s imunitním systémem, Hmm. s zvýšenou střevní propustností a tak dále a se vznikem celé řady autoimunitních onemocnění. Ale určitě to není jenom jeden jediný příznak. Ale to, co se ví dneska, tam pravdou je potřeba zmínit to, že my jsme o střevní mikrobimu před 15-20 lety toho moc nevěděli, protože to ani nešlo technicky zjistit, co v tom střevě vlastně žije. To vlastně až genetika umožnila Zjistit, jaké všechny druhy mikroorganismů v těch našich střevech, našich střevech žijí, protože si vzpomenete. Tak v minulosti to bylo o tom, že když někdo měl problém, tak se udělal vítěz, natřelo se to nágarmo, ono tam něco narostlo. My jsme řekli, aha, tady máme problém. Ale to byly mikroorganismy aerobní. Většina těch pozitivních jsou najrobní. to znamená, je potřeba dneska je už i speciální technologie. Pardon, díky k genetické, tomu genetickému testování my jsme schopni zjistit na základě DNA nebo RNA, co tam vlastně bylo. A to je úplně jedno, jestli ten organismus je živý nebo mrtvý. Ale předtím to ve své podstatě zjistit nešlo. A je to genová záležitost? Může se to dědit? Ne, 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 ne. ne. ne, ne, ne. Je to jako získané? Každý z nás máme, máme svoje unikátní složení, říká se, že zhruba asi třetina mikrobiomů je tak jako podobná. Například ale tady vertikulitida je dědičná. E, u těch, u těch onemocnění je vždycky těch hmm. faktorů mnohem více. Jo, to hmm. znamená, to potřebuji poskládat dohromady a nikdy přesně nevíme, co tam je tím spouštěčem, ale bacha, mluvíte s výživářem, nikoli s lékařem. Co třeba, nebo v čem zamezit nadužívání něčeho, abych si nespustil třeba tu kronovou chorobu, protože jsou různé látky, různé potraviny, různé rizikové věci, které třeba to můžou odstartovat. Je něco takového? A... Museli bys mít zase daleko do minulosti, což samozřejmě nejsem schopen ovlivnit, abych řekl he mamince, hele, hezky papej, když se rozhodneš, že si mě pořídíš a potom udělej všechno pro to, aby porod byl včas spontánní <laughs> a přirozeným způsobem, hlavně mě koj a dej mi včas mě sami, se To, co my sami už, takhle, tam je problém, samozřejmě že ten mikrobiom se zakládá v poměrně časném věku a pokud... Tam dojde k, ně, k nějakému problému, třeba k masivnímu používání antibiotik, hmm. tak samozřejmě už z, hmm. z různých důvodů, tak samozřejmě to založení nemusí proběhnout dobře. Ví se, že u dětí, které se narodily císařským řezem, je zase zvýšené riziko určitých typů autoimunitních onemocnění, alergie astma. To mě vyděsil teď. Já tak za. Třeba tak zatím jedno, ani jedno nemám, ale... <laughs> tak, ale to je to, co jsem říkal. My pořád hledáme jeden, jednoho bubáka, ale ono jich je vždycky, víc. se jich musí sejít víc včetně toho, toho genetického pozadí, které mm. tam u toho ve většině případů asi je taky. Takže to, co já bych měl udělat pro to, abych si ten svůj mikrobiom hezky ošetřil, tak to už dneska všichni víme, že jo? to znamená, Vyhýbat se takovém masivnímu používání antibiotik. Mm -hmm. To jak jsme dělali v minulosti. Hele, doktore, radši mi to napište, abych se potřeboval vrátit do práce. Tak tohle už asi ne. Navíc víme, že e, vlastně rezistence na antibiotika nám narůstá, že by mm -hmm. z toho jednou mohl být problém. E, další věc je, co se týče jídla, právě omezit konzumaci vysoce průmyslově zpracovaných potravin, kde některé ty přídatné látky mohou způsobovat posuny vlastně ve složení střevního mikrobiomu. Zároveň, že bych měl ten svůj střevní mikrobiom správně vyživit, to znamená, to se tady bavíme o té pestrosti a různorodosti, především rostlinné stravy, která mi zajišťuje právě různé typy nestravitelných sacharidů, které vyživují různé, různé druhy právě mikroorganismů. Že bych bych měl zařadit právě i fermentované potraviny, které když to přežije, tak, tak přeci jenom to střevo trošku osídluje, ale že bych měl také i v klidu, v pohodě, že bych se měl dobře vyspat, že bych se měl hýbat, protože to všechno jsou věci, které na ten střevní mikrobiom působí, což už dneska jsou fakta, která jsou potvrzená. Takže zase doufat, a přesně to jsme zase zpátky na začátku, že si nasadím jenom nějakou dietu, ještě nedej bože, na, na bázi instantů, který je z části nadopován různými aditivy, ať už jsou to různá barvivá sladidla, o kterých se dneska taktéž předpokládá negativní vliv na střevní mikrobiom, zahušťovadla, které mm -hmm. taktéž dělají posuny. Některé, neříkám, že všechny, ale některá zahušťovadla dělají posuny ve střevním mikrobiomu. A doufat, že nebudu, nezměním nic dalšího, takže se něco pozitivního stane jenom možná na chvíli, ale pak se to stejně za sebe vracet zpátky a možná ta situace bude, bude ještě horší. To je, jste tady na začátku říkal, to, to statistický procento a jestli někdo vydržel nebo nevydržel, tak když to potom posloucháte, a no, no, já jsem v 18 letech, v 15 letech jsem řešila těch 70 kg, co bych já za ně dneska dal. Hmm. A ve svým podstatě uběhlo 20 let a těch 20 let to byla jedna dieta za druhou a výsledkem toho je o 30 kilo vyšší hmotnost. Co ono známe uh trochu proklínané a probírané pití, myslím tím vody. E, někdo říká pít hodně, dva, tři litry, čtyři litry, někdo střídmě, někdo pít jenom vodu. E, to je stejné téma, ale mnoho lidí to řeší nebo neřeší, pije, až když má opravdu ukrutnou žízeň. E, tak napřed k té žízně, to tělo vlastně má v úvozovkách i sběrače signalizuje, kdy ty tekutiny potřebuje nebo nepotřebuje nebo sběrače čidla. A e, to je trošku složitější proces, nicméně stává se, že to bývá rozbitý. Třeba u starých lidí, že kteří mm. už nevnímají pocit žízně, nebo u těch, kteří na to pití zapomínali. Se velmi Takže, tak Tak, mm. ale pořád to zásadní je, když přeci sedu vymočit, tak vidím, co jsem vyprodukoval. A všichni vědí, že ta moč má být světlá, čirá. Takže v momentě, kdy chodím dvakrát, třikrát za den a ta moč je mavá, nedej bože, zakalená, zapáchající. O, o stopách krve radši ani mluvit nebudeme. Takže asi něco na mém pitném režimu je špatně. Pokud jsem stabilně unavený, mám mozkovou mlhu, bolí mě hlava, takže asi to nezvládám. Na druhou stranu. Ani to přelévání organismu, to neustále zalévání kvanty vody tomu tělu taky nedělá problém, že já zase narušuju to složení vnitřního prostředí a potřebuji se toho rychle, rychle, rychle zbavit, což samozřejmě spousta lidí využívá i v rámci hubnutí, protože se dočetla, že i ta eliminace té tekutiny je určité množství energie. Když budu pít ještě to studený, že jo, tak zase další energii, kterou potřebuji na ohřev, Těch tekutin, že vymýšlíme už dneska spoustu různých, až někdy krávovin, mm -hmm. jenom proto, abychom se někam posunuli. Ale já mám někdy pocit, a už se to někde objevuje, že ten organismus se možná o trošku lépe vyrovnává s mírným deficitem, než s obrovským přebytkem té tekutiny. Mm -hmm. Protože ty ledviny a vůbec celý ten vylučovací systém se významně zatěžuje, protože já se toho přebytku Myslím potřebuji toho. rychle zbavit. ano. Primárně pít jenom čistou vodu nebo nějakou šťávu? No, no tak jako vždycky jsme to takhle pili, Výma období, kdy jsme začínali se chovat neúplně hezky a vlastně ta voda nebyla úplně nejčistší. Nej hmm. Takže se vlastně, myslím, doufám, že teď neřeknu nějakou poplašnou nebo fake news, že vlastně se spíš pilo pivo a víno, protože tam byla jistota, že, že to nebude kontaminováno, protože do těch studní a do těch pitných zdrojů jsme naházeli kolikrát cokoliv a eh, hygiena ve velkých městech ve středověku nebyla úplně, úplně ideální, takže u toho, u toho kvašeného nápoje nebo filtrovaného nápoje, aspoň trošku, nebo vlastně ty se asi nefiltrovalo, že u toho alkoholu byla přece jenom jistota, že ta, ta kontaminace tam nebude, nebude, taková, takže ale když půjdeme zpátky vlastně až vlastně v době před 200 000 lety, kdy se tady objevil homo sapiens, tak uh, jsme nic jiného než vodu nepili. No tak, a dneska, dneska jsme trošičku dál, čili... Tože nějak... já si nemyslím, že je problém pít různé čaje a, a přidávat k té vodě ještě i další, třeba atraktivnější, chuťově atraktivnější nápoje. A chová se stranu. pak to, to pití, když je tam nějaká šťáva nebo přídavná věc jsem jako, jako, jako potravina už jenom jako... Takhle, já jsem myslel jako hmm. chuťově atraktivní hmm. nápoje, to, že třeba udělám nějaký výluh z hmm. něčeho, ale... Uh, Samozřejmě z něčeho, co mě psychicky ani zdravotně neovlivňuje, protože to už patří, tyto výlohy patří jenom. do rukou odborníkům, kteří řeknou ano na tento problém, tento výluh, a nebo o těch jiných výluhách se bavit nebudeme, ty už patří úplně na jinou scénu ale že přece jenom jsme trošičku pokročili a není to o tom, že můžeme pít čistou vodu, na druhou stranu znám spoustu lidí, kteří v podstatě nic jiného než vodu nepí, ale jestli něco přispívá k nárůstu, nadváhy, obezity, diabetu, druhého typu a celé řady nemocí, tak jsou to právě nápoje slazené. slazené. Hmm. Jste tady mluvil i o kvalitě života, nejenom stravování a na to, jak jsme malá země, tak máme, poměrně hodně 100 a více letých lidí. A teď my stále posouváme tu hranici a říkáme si, by bylo fajn, kdybychom se dožili 120, 130, třeba za x, y let. Je to ale potřeba, protože pokud mi bude 90 a budu na tom špatně, tak je to k ničemu, když to, když teda budu za plného elánu v 60, 70, tak má možná, možná i v 80 větší význam, ale že ten anti-aging, to zpomalení stárnutí a všechno tohle, jak se strašně řeší, mm -hmm. tak to taky trošičku um, nerezonuje s tím zdravým rozumem, s tím selským rozumem. Že jo? Uh, já myslím, že rezonuje, pokud je to přirozené. Mm -hmm. jo, takže uh, mnozí už zhlédli dokument Blue Zones, neboli Modré zóny, který uh, natočila. National Geographic, myslím, že v roce 2014, kdy e, vlastně e, celé toto vedl člověk, který se jmenuje, myslím, Dan Batner. doufám, že to jméno říkám správně, a celé to vzniklo někdy kolem roku 2004, kdy si právě všimli, že to množství těch stoletých e, začíná narůstat. Jo, přestože třeba v těch spojených státech se v té době už ta průměrná délka života začala zastavovat, hmm. nebo možná už měla takovou tu lehce klesající trajektorii tak ale si všimne, že tam je poměrně velká komunita stoletých lidí, takže se nad tím začali zamýšlet Ta říkala, dobře, a začali říkat, dobře, když je to tady, tak se pojďme podívat i jinde po světě a našli vlastně pět míst na planetě, kde je vysoká koncentrace stoletých lidí, pak se dal dohromady celý tým různých vědců, kteří začali řešit, co všechny tyto lidi spojuje. A Paradoxně tam je devět, tomu říkají Nine Powers, taková, devět takových těch pravidel, těch sil, které ty lidi udržují v té dlouhověkosti, ale pouze tři se týkají jídla. Všechno ostatní se týká kvality života, hodnotového systému, rodiny, přemýšlení, fyzické práce, víry a tak dále, ale jenom tři se týkají jídla a to je převaha rostlinné stravy. Jezd do pij do polopita, to znamená jezení zhruba 80 toho, co potřebuji. A teď mě, mě, za to někteří budou mít rádi, a někteří mě za to odsoudí a to je popíjení malého množství alkoholu, nejlépe červeného vína. Výjma adventistů sedmého dne, kteří nepíjí, což je jedna z, jedna z těch skupin těch stoletých lidí. Takže možná, možná vzhledem k tomu, že u jedné té skupiny toto není, takže to možná není ta, ta zásadní podmínka. Tak záleží, jak to víno, kdo ho zpracoval, jak je kvalitní. Přesně že? tak, ale tam záleží i tam u nich je i to, jak se pije. Aha. což znamená buď společně s jídlem, opravdu malé množství, hmm. anebo s přáteli. Rozhodně tam že to do není sebe o tom, ne že lá... do sebe nevohnu celou, ano, jak říkáte, hezky celou lahev pro to, abych se vypnul aby, nebo vyndal po té, co jsem přišel z toho říkali, když budeš pít zaměstnání. červené víno, takže to asi nefunguje úplně <laughs> samo o sobě. E, to asi ne, ale když jste narazil na studii, tak krásnou studii na sobě měl Miroslav Horníček, který říkal, že pije zásadně víno červené, Protože když si dá bílé a jde močit, tak má pocit, že v něm nic nezůstalo. Když to, když jde močit po červeném, tak má přeci jenom pocit, že aspoň něco pozitivního v něm zůstalo. Je pravda, že Miroslav Horníček, ať měl jakýkoliv pořád, vždycky tam stála ta sklenka ano. červeného vína. A přitom to nebyl v žádném případě alkoholik, ale to byli jiní kolegové jeho, ale on opravdu vždycky byl, měl jiskru foku a vždycky mu to pálelo. Ale jsme se bavili o tom zpomalení stárnutí. Může mít, nebo respektive, je to vlastně i ten Adonisův komplex a všechny tyhle ty věci, které jsou v, tom, v té snaze být dokonalý, být krásný, být mladý. Pak vidíme ty kliniky, co z těch klinik leze různě. Že jo? Je to taky trošičku mor v dnešní době. Ale zároveň si ti lidé můžou ublížit, protože pak, když do sebe nechávají aplikovat i různé látky, tak někomu to může naopak způsobit nebo rozjet různé zdravotní problémy. Tak na to pak za sebou další specializované kliniky, jakože už jsou, které zase opravují ty spackané věci po těch předchozích klinikách. Je to jako tetování Takže... a pak odstranění no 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 no, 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 no. A to je mi otázka, jak moc to bude úspěšné, vlastně, protože samozřejmě některé ty změny asi, asi budou úplně nevratné. Takže hmm. já si myslím, že spoustu těch věcí by člověk měl podstupovat fakt po, po zralé úvaze. E protože e, poškodit se v rámci toho, že chvilku vypadám dobře nevratně nebo udělat něco s čím, co mi zatřeba, no mě to nemusí poškodit ani zdravotně, hmm. ale třeba psychicky, psychické. což mnohdy může být mnohem horší, protože tam, tam to psychické poškození, které jsem si způsobil, mi následně může ale zhoršit fungování imunitního systému a může se to začít celé zase sypat někde, někde jinde. Má to nějakou radu, Petře, co e, dobře zabírá, neříkám, že u každého, ale na tu imunitu, aby správně fungovala tak, jak by u zdravého člověka měla? Je něco takového, co Já, jednoduché? Je to, je to naprosto jednoduché. Já jsem po cestě sem k vám poslouchal svého oblíbeného e, profesora Berana na oblíbeném rádiu Univerzum. Jeho poslední rozhovor, který tam přesně tu radu na to dával. To znamená rodina jako základ, Jíst pestře kvalitně, čerstvé, přirozené jídlo, hýbat se, odpočívat. Hmm. Nic lepšího já pro ten svůj imunitní systém udělat nemohu. Samozřejmě, zase dneska to chceme instantní, takže máme pocit, že se přidávkujeme vitaminem D nebo nějakým jiným jiným vitamínem. V minulosti to byly zase megadávky, C, takže mě to někam posune, ne zase pořád je to celý komplex věcí. My se snažíme všechno pořád zjednodušovat a vytrhávat věci z kontextu, potom z toho vzniká přesně to káva, nezdravá káva, super potravina. To znamená, se na to potřebuji dívat z celé té šíře, šíře toho problému a nemůžu si vybrat jenom jednu věc a řeknu dobře, tak budu jíst 10 tisíc jednotek vitamínu D3 denně a všechno bude v pořádku. No nebude, pokud nebudu spát, pokud budu, nebudu umět pracovat s tou psychickou zátěží, kterou zažívám od rána do večera, a pokud nebudu umět filtrovat zprávy, které se na mě valí z mass médií od rána do večera, způsobují mi strach, no tak bohužel mě ani, ani 100 000 mezinárodních jednotek vitaminu D nepomůže, možná mi to spíš zhorší situaci, protože prostě ten imunitní systém díky tomu stresu, strachu, prostě nefunguje správně. Pohyb je život, život je pohyb, se říká. Když pak vidíte e, desítky, stovky lidí i v, e, v posilovnách, kteří se tam mnohdy často můžou udřít, pak si z té posilovny sjedou tím výtahem do té garáže, přejedou pár kilometrů, zase se výtahem vyvezou nahoru, sednou si k té televizi. Má to vůbec smysl? Jako každý pohyb má aspoň nějaký smysl. Dneska se bohužel objevují práce, které říkají, že jako sice to samozřejmě smysl má, je to prevence, celé řady onemocnění, ale, ale že to, co má mnohem větší význam, je to, když vrátíme zpátky ten přirozený pohyb. Budeme naštípat to dříví a... No, aspoň trošku začneme chodit, <laughs> ano. začneme se více hýbat přirozeným způsobem, protože tím, že si třikrát týdně skočíme do toho fitness centra, tak tu situaci příliš příliš nezlepšíme. To je... Když se vrátíme právě k těm Nine Powers těch, v, v těch modrých zónách, tak oni tam říkají, že to základně to je na prvním místě. To je přirozený pohyb. Ti lidé neběhají, je tam krásně, neběhají maratony, ani nezvedají těžké zátěže v posilovně, ale prostě přirozeně se hýbou celý den, což chápu, že v tom západním světě je tak jako trošku knížecí rada, tak se, mm -hmm. tak se hejbejte u té práce, no, ale ono, když děláte u počítače, no se to dělá v podstatě dost složitě, ale zas na to máme celou řadu kaučů, kteří říkají, no tak když ten telefon zvoní, tak u toho choďte a choďte po těch eskalátorech a pořiďte si ty mobilní psací stoly. To znamená, je to zase o tom trošku přemýšlet, jak hmm. ten přirozený pohyb vrátit. Jestli skutečně musím tím autem najet až do dveří toho nákupního centra, anebo jestli třeba nemůžu zastavit o kousek dál a třeba aspoň kousíček dojít k schody, no. Tak. Mluvil jste i o tom, uh... Čemu se věnují zase další stovky a tisíce lidí, řada celebrit, a to je běh a otužování. Vždycky hmm. to je takový nával e, dvakrát do roka. Zase všeho s mírou? Samozřejmě všeho s a postupně. Hmm. Jo, to je myslet si, že nebudu trénovat a, a skočím na maraton, protože si chci v 50 letech dokázat, že to dám, tak taky můžu skončit s vibrací síní nebo s nějakou, s nějakou jinou příhodou. To znamená, je to stejně jak s tím hubnutím. Pomalu, postupně ten organismus přivádět do toho pohybu, protože samozřejmě, že my jsme, jak jsem říkal, spíše adaptovaní na ten, na ten fyzický stres. Ale v momentě, kdy skočím z mosta do prosta, nedělal jsem nic a teď se rozhodnu, hmm. že zlámu rekordy, no tak ten organismus přeci jenom má nějaké svoje limity. A tohle to vydržet nemusíte, že když se začínám otužovat, tak tak začínám tím, že začínám studenou sprchou ve vaně, přidávám si minuty a pak na podzim, nebo nepůjdu rovnou v zimě do vody, která má jeden stupeň a skočím tam a vydržím tam tři minuty, protože už bych taky nemusel vylíst, ale, ale začínám opravdu postupně a nejlépe s někým, kdo mě do té vody třeba uvede, kdo mi řekne, co mám dělat, jak se mám obléct, jak mám dýchat v té vodě, za jak dlouho mám vylézt, co mám dělat potom, co jsem vylezl z té vody a tak dále. Přeci jenom a, sice jsme, šikovní, jsme strašně daleko, ale a, spoustu věcí už jsme zapomněli a musíme se k ním zase, zase zkusit je, trošičku vrátit a. A nedělat to jenom proto, abych měl krásnou fotku na Instagramu, že i já teda do té vody jsem vlezl a se teda otužu. To znamená postupně, postupně. Ale potom to ten efekt samozřejmě přinese. Mm -hmm. I s tou imunitou, že jo? Přesně, ale i s tím třeba, že já sám si mohu říct, ano, zase jsem překonal sám sebe tu svoji lenost, že jsem se jednou ptal eh, pána, který se otužoval, to byla taková krásná situace na přednášce, kdy paní říkala, že jako všechno ví a zná, ale jako samozřejmě nemá tu vůli, a teď ten život mi to tam tak hezky naděl, že vedle seděl pán, který se otužoval, přitom měl napsaný i na tom tričku, a já jsem říkal, co vám to dává. A on říká, no samozřejmě lepší poznání sebe mm. a lehce posunování limitů a lepší zdravotní stav a pocit ze sebe lepší. A já jsem říkal, a chce se vám. Říká, no to víte, že na tom gauči je to vždycky lepší, ale musíte se zvednout a musíte jít, protože to, co vám to dá potom, to je ta odměna za to, že jste šel. Takže ano, chápu. Já si ten dopamin můžu naskládat v podobě toho blikajte, blikající obrazovky a spousty sladkostí, ale to se obávám, že mě nikam ne k tomu pozitivnímu neposouvá. Hmm, možná do nějaké organizace potom. Přes ano, ano. <laughs> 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 Nebo na operační sál. Tak si dáme... A nejlépe obojí. Nepřed... <laughs> Před operační sál a C pak organizace. To zase vítají někteří lékaři. <laughs> tak si dáme do toho nového roku předsevzetí nebuď, lí, nebuď ne, nebýt líní a... Ne, předsevzetí Já, ne. Předsevzetí ne. Předsevzetí nefunguje. Nikdy nefunguje. Já se potřebuji rozhodnout, že chci. Mm -hmm. A přece, úplně jedno, jestli to bude dneska nebo prvního ledna. Uh, prostě až to přijde, tak to přijde. To musí být takovýto. Mm -hmm. Jo, chci to. Chci to, cítím, že teď je ten správný čas. Ale zároveň si řeknu, už mám dost rozumu, abych se nesnažil zlámat ty rekordy. A co zvládnu jako první? Dobře, tak zkusím spát, třeba. Jasne. Pak zkusím, až to zjistím, tak zkusím zase něco dalšího. Jasne. A pak zase další a budu se posouvat dál, protože. Uh, nejde to, pokud jsem nic nedělal, pokud jsem vedl sedavý způsob života, pokud mám za sebou řadu různých pokusů, které neskončily dobře, hmm. tak uh, začít trošku, trošku jinak, protože když chci vylézt na tu sněžku, tak těch cest... Na ní je více, jenom já potřebuji najít tu svoji správnou, potřebuji na to trošku natrénovat. A hold, někdo může jít přímo, někdo potřebuje jít po té vrstevnici, někdo se potřebuje rozchodit kolem a, a pak jít po vrstevnici. Každý má tu cestu trošku jinou, ale všichni tam chtějí. Takže jde o to zvolit správně a nepadat v krátce před vrcholem. Mm -hmm. Tak to zkusíme. Petře, děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Budeme se těšit zase příště. Mějte se. A. Vlastně vaším divákům, když jsem chtěl říct, že přeju zdravý selský rozum, ale ono už je to takový z Zdravý a selský rozum, tak. <laughs> e, já bych popřál klid a pohodu. Já myslím, že, že to bude stačit, protože ve chvíli, kdy mám ten klid a tu pohodu, což je vlastně jedna z těch zásadních věcí v těch modrých zónách, o kterých jsme se tady několikrát denně smíři, eh, zmínili, tak vlastně i ty všechny ostatní věci začínají přicházet sami. To znamená, takhle to vnitřní ticho. To je v podstatě ten základ pro to, abych mohl v klidu dělat ty změny, protože ve chvíli, kdy tam je ten permanentní hřef a musíš a dělej a makaj a nesmíš a je tam permanentně nějaký boj a vnitřní rozpor, tak to samozřejmě nikam nedotáhnu. To říká náš dnešní host Petr Havlíček. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.